víme, co se stalo čtyřkolce? No, úplně přesně to vlastně nevíme. Dozvíme se to úplně přesně až doma, protože až se ten motor rozebere. Teď už víme jistě, že se ten motor zastavil a podle takový zebrůvný nějaký kontroly, co jsme prohlídli, vypadá to, že praskla ojnice nebo se utrh píst. Ten motor stojí a je vlastně na vyhození, když to tak řeknu. My máme motor náhradní samozřejmě, takže jsme motor vyměnili, udělali jsme kompletní servis, co se týče vlastně volného dne a nový motor a jedeme dál. Po zničeném motoru a zrušené etapě je konečně etapa jako víno, Steňku. No jo, tak včera se zrušila etapa, tak jsem aspoň zajel ten motor, který jsme vyměnili. Najel jsem zhruba 200 kiláčků a dneska si to sedlo pěkně, takže etapa vyšla krásně, nicméně když začnu od začátku. Ráno jsme startovali, už začaly tam být taky malý duny, takže vlastně tam už jsem začal předjíždět i po motorkáře, který startovali přede mnou, protože já jsem startoval prakticky na konci závodního pole. A pak přišly rovinky v takovýhle pláně. Navigace byla vcelku jednoduchá, jo, když se to řekne. Jet 50 km pod jedním azimutem. Ale ten azimut, vy v těch dunách nejedete furt rovně, ne? Jo, takže kroužíte sem tam, jo, snažíte se drobet udržet ten směr. No a na konci těch dun byl bod právě, který podle mě byl hodně důležitý v dnešní etapě, protože ten určil pak, kam máte je dál, jo. No a teď jsem se netrefil, ne úplně přesně. Tak jsem tam začal jezdit doleva, jel jsem na 500 metrů, tam nic, tak jsem zkusil doprava 500 metrů, tam už mi pípl ten bod a už jsem jel po trase zase, ale třeba 10 minut jsem měl zdržení, ale potom už jsem zase švihal dál do cíle, pak už to bylo v celku bez problémů, zase navigace, byly zase pláně, takže dojel jsem do cíle. Dojel si výborně, v průběhu CP1 10. místo, celkově 13. etapové a posun zase dopředu.